Pro první kolo přijímacích řízení pro střední školy ve Zlínském kraji bylo podáno celkem 12 520 přihlášek. Jedná se přibližně o stejné číslo jako loni. To znamená, že u žáků zájem o vzdělání neklesl. Ředitelé škol se ale museli vzhledem k epidemiologické situaci rozhodnout, jak budou jejich zkoušky vypadat. 25 středních škol koná jednotné přijímací zkoušky ve všech oborech. 11 středních škol v části oborů, 3 střední školy konají místo toho školní přijímací zkoušky, byť jen u části oboru, a 3 střední školy nekonají žádné přijímací zkoušky. Z 19 dalších škol, které nezřizuje Zlínský kraj, nekoná celkem 7 institucí žádné přijímací zkoušky. Změny se však týkají i maturit. Já jsem za sebe velice ráda, že je tedy změna u maturitních zkoušek, které se týkají těch studentů, kteří pomáhají v nemocnicích a ve sociálních zařízeních. Tam vlastně víme, že ta maturita opravdu bude úřední, čili vlastně tito studenti, kteří pracovali více než 160 hodin od října v nemocnicích nebo v sociálních zařízeních, tak opravdu budou mít úlevu. Radní Zlínského kraje Zuzana Fischerová navíc poslala dopis ministrovi školství, aby zmírnil opatření, které se týká omezení počtu dětí během venkovních aktivit. A to ze 2 dětí s jedním trenérem na 5.